Reinet letos oslaví 20 let svého fungování. To by ze vzpomínacího patosu stačilo. Pojďte se se mnou radši podívat na to, co jsme v Reinetu vylepšili loni a hlavně, co se chystá na letošek. Od píky jsme předělali mobilní apku. Moc děkujeme za vaše ohlasy. Samozřejmě nebrzdíme, pokračujeme ve vylepšování. Taky jsme přidali automatizace, tak aby byl Reinet schopný pracovat zase o trochu víc za vás. Ale letos pojedeme ještě mnohem větší bomby. První novinkou bude kompletní připracování detailních karet záznamů. Takhle se změní karta klienta. Třeba takhle bude vypadat obchodní případ. Nejde ale jen o nový design. Každou kartu si budete moct libovolně upravit. Odebrat pole, přidat svá vlastní. Přidat celý nový panel. Přejmenovat si ho, změnit pořadí záložek. Vyvíjetými záložkami přesouvat konkrétní panely. Hrozně se na to těším. Reinet si budete moct mnohem víc přizpůsobit tomu, jak ho sami používáte. Připraveno máme také sledování obchodních cílů. Funkci, o kterou si mnozí z vás říkali. Bude možné vyhodnocovat zobchodované objemy, ale i jiná KPIčka, jako jsou počty nových lídů nebo prodeje nových produktů. Reinet bude umět přijímat i odesílat e-maily. Jednoduše si propojíte svůj e-mailový účet s Reinetem, takže u každého klienta pak hned uvidíte veškerou e-mailovou komunikaci. Bez nutnosti něco ručně přenášet nebo jinak synchronizovat. Odeslat e-mail potom půjde přímo z karty klienta. No a v plánu máme i různá chytrá nastavení, ale o tom až příště. No ale taky je fér říct, že budeme trochu zdražovat. Respektive chystáme zavedení 3 cenových plánů. První z nich, Start, udělá Reinet ještě o kousek dostupnější než je dneska. Bude pro malé týmy do 3 uživatelů a cena tam půjde dolů. Prostřední plán Profi umožní vytěžit potenciál Reinetu na maximum. Cena půjde o kousek nahoru. A pro ty nejnáročnější z vás budeme připravovat plán Enterprise. Ale nebojte se, pro stávající klienty zůstávají ceny stejné minimálně do druhé poloviny letošního roku. Každopádně o všech změnách vás budeme informovat přinejmenším 3 měsíce dopředu. Na závěr jsme se nechali novinku, která dorazí do Reinetu nejdřív. Asi už za měsíc. A týká se čeho jiného než AI. Umělá, ale i přirozená inteligence je nám totiž vlastní. Chystáme funkce jako automatické zhrnutí zápisu ze schůzky nebo třeba rychlý přehled o tom, co už máte s konkrétním klientem za sebou. Ale to je jenom začátek. Funkce AI budeme samozřejmě dál rozšiřovat. Jedno je ale pro letošní rok jisté. Bude to stát za to. Tak ahoj a zase brzy.